V sobotu 11. června se v Kosicích konala vernisáž výstavy pořádané k jubileu 90 let akademického malíře Jaroslava Blažka, rodáka z Kostic. Jeho umělecká dráha byla už od samých začátků trnitá a plná vnějších překážek nastavených politickým režimem bývalého Československa. Teprve po sametové revoluci mohl naplno vystavovat svá díla. I toto poznamenalo jeho tvorbu a přispělo k vzniku jeho jedinečného uměleckého výrazu. Výstavu slavnostně zahájila starostka Kostic JUDr. Anna Bradávková, kterou jsme také vyzvali trochu zavzpomínat na pana Blažka. Sice většinu života tady nežil, ale cítil k nám pořád vztah k té rodné hroudě. Velice často jsem dojížděl. Vedle, já osobně si pamatuji, když jsem se učila na rigorózní zkoušky, tak naproti Vestodoli dělal mozaiku na Břeclavské nádraží. A to teda už je hodně let, takže on tu inspiraci bral tady i později, už když byl tady v Praze. Já se s ním znám osobně, kdykoliv dojel, tak jsme si velice pěkně popovídali a je kostický, no tak bych to řekla, i když bydlí v Praze. Lidé na vernisáži spontánně poznávali své starší spoluobčany a organizátor výstavy pan Michal Blažek dopisoval v průběhu vernisáže jejich jména na lístečky pod obrazy. Všecky jsem je znala, včetně některé, kteří ještě jsou, tak až znám, ale většinu z nich už tu není. Poznali jsme je i bez těch lístečků, takže ta podoba je věrohodná. On byl spíš figurant, nebo na těch krajin vidíte, tady moc nemá a tomu se teda tolik nevěnoval, ale vystihnout tu podobu toho dotyčného, kterého maloval, to uměl výborně. Na vernisáž se přišli podívat hlavně lidé, kteří pana Blažka znali, nebo sem přinesli obraz, který měli doma. Někteří nám řekli i pár slov na kameru. Pan Blažek byl jeden z nejlepších kamarádů mého otce, který byl muzikant a učitel, dělal tady cymbálové muziky, Pavel Čech se jmenoval. A byl to náš častý host, měl rád víno, tak jak můj otec, takže u nás v Nechorách ve Sklípku si to užívali a uměli se dobře bavit. A je pravda, že někdy zapomněli, kolik je hodin, ale to asi patřilo k tomu životu. Tak no, já mám dost obrázku, že jsem se taky dobře znal s panem Blažkem a potom, když zemřel otec, tak vlastně ta část skončila u mě. No, je to do dneška náš rodinný přítel, když teď už se nestýkáme, protože on je v Praze starší a my už taky nejsme nejmladší. Takže, A které obrazy tady máte? My máme tady z druhé strany, tam jak jdou šohají k odvodu. Jenom jeden, on si vybral v toto období. Ale mám krásné obrazy z toho pozdějšího období, pak 68. roku, jako modernější, jako jeden takový zácný, velký, jako moderna, jmenuje se to Rodina, a tak to si dozvážíme. No. No tak mě tady byly 4 nebo 5 roků, mě tady bylo, no a teď je mě 74, tak nevím, kolik mě tu vlastně bylo, ale je to 70 roků staré. Na závěr jsme si na mikrofon pozvali organizátora výstavy akademického sochaře Michala Blažka, syna malíře Jaroslava Blažka, který nám pověděl něco blíže o netradičním konceptu této výstavy. Jsou to obrazy, které jsou v majetku lidí, kteří žijou v Kosticích, Tvrdonicích, Lanžhota, Ladné, Břeclavy a Rakvic, jo, které jsme vyzvali inzerátem, aby přinesli otcovi obrazy z 50. Prostě otec už tady potom nežil, od 60. letech žil v Praze, on už tam studoval i v těch 50., ale to byl spíš tady, maloval tady a většinou to rozdával, nebo to prostě, tu druhou várku jsme našli na půdě u kmotřenky už dřív a potom na půdě jeho sestry. Takže to jsou tyhle, ta výstava je koncipována těch obrazů. Čili nejsou to obrazy, který má doma, nebo který prostě, ani já jsem nevěděl, jaká ta výstava bude. Jo? Já jsem to objížděl včera, dneska, takže. A teď tady každý rozpomíná, kdo to tak může být, anebo vidím třeba tady, tak to jsou mladé krásné dívky a ty jsem dostal od dam, už tedy babiček,
takže to je to takový, je to, v tomhle tom je to zajímavý, no.